Dáreček, páreček, lidi jak jdi. Vítám vás dneska u dalšího videa a dneska si ukážeme, kdo mi napsal. Zní to neuvěřitelně, ale napsal mi nespecifikovatelné hovínko. Ano, slyšíte správně. Napsalo mi hovínko a já jsem s ním vedl konverzaci. Nebudu to zdržovat a jdeme se rovnou podívat. Pan nespecifikované hovínko mi napsal Gugu gege blách špouhnutí Vítěho. A já, prosím, zdravím tě, Vítěho. Hezky pozdravil, teď já jsem pozdrav opětoval. Já tebe taky, známe se, dám se. Samozřejmě, poznali jsme se celkem nedávno. No, tak už se mi začalo jako šrotovat v hlavě, že odkud bych ho mohl znát? Připadá mi povědomě, nepřipadá mi povědomě? Tak jsem se ve ještě chvíli vyptával. Vážně? A kde? Na to mi odpověděl. U mě doma. Jako u tebe doma, jakože u mě. A to už jsem si říkal, sakra, dlouho jsem tu neměl nějakou návštěvu a potkali jsme se u mě doma. Tak jako to už přišlo jako divný, tak jsem si jako tak šrotoval v paměti a přiřazoval jsem si ten obličej k nějakému jménu, jestli mě to jako něco připomene. A pak mi to došlo. A jo, na obličeji mám paměť, když si nahoru můj bývalý spolužák, připomínáš mi ji ruku? Na to mi pan Hovínko odpověděl, jediný jeho Jirku znám babicu, u něj často figuruju. No, tak to už mi vysvětlo, že tohodle Jirku mi to připomíná. Sice jsem se s ním osobně neviděl, ale jako znám ho, už si jako vybavuju, kde jsem ho viděl. Jo, tak to jo, viděl jsem ti, jak vařil fotbalový míč. Ale teď vážně, co potřebuješ, Hovníku? No? A teď už tu začali do tuhého. Já samozřejmě vystrašený, co mi taková celebrita jako pan Hovínko potřebuje říct? Jako já byl v šoku. Ne každý den si píšete s celebritou. A pak to přišlo. Mám pro tebe úkol, který musíš splnit a pak ti povím, kdo jsem. Jako představil jsem mi jako, figuroval u Jirky babici v kuchyni při vaření, ale jako byl jsem pořád jako nahypovaný, že jestli ho znám nějak blíž, že jsem ho třeba nepřehlídl nebo tak, tak jsem radši odpověděl, no já nevím, s Hovíkem jsem se ještě nebavil, o jaký úkol se jedná. A teď už šlo do tuhého. To už bylo samotné vyjádření úkolu. A ten zněl, velice jednoduché, musíš vypít litr vody, aby si vyčistil svůj organismus a dopřál mým sourozencům vlhkost. Ale pozor, musíš to vypít do minuty, jinak to nebude mít efekt. Takže pokud jsem to správně pochopil, tak abych mohl zvlhčit svoje budoucí hovínka, tak jsem musel vyčistit svůj organismus a ať jsou plné vody, ať jsou zdravé, hezké. No, jako úkol zajímavý, ale víte jak. Když je to úkol od známého a já byl tak zvědavý, že já jsem to prostě chtěl vědět, kdo to je. Takže jsem mu odepsal, no, to bude trošku oříšek, ale budu se snažit. Jak budeš vědět, že jsem to vypil do minuty? To mě zajímalo, jak to sleduje. On mi na to odpověděl, neboj se, sleduju to stejně jako autoři obrázku. Pokud znáš tohle, dej do 3 vteřin like. Napsal, dej to 3 vteřin like. No jo, takže to bude asi to nějaké to magické oko, které vás sleduje, když lajkujete příspěvky a pokud to dáte třeba za 34 vteřiny, tak už jste v háji. To už potom neplatí, takže jsem ho teda informoval, že teda zkusím a budu ho informovat, jestli jsem ten úkol zvládl. On že mě bude pozorovat a glub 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 zatím viděl, takže se asi se ho zatím rozloučil. No. Mezi tím jsem plnil ten úkol. Řeknu vám, ten úkol jako nebylo to nejtěžší, ale vypít litr vody, to nebylo moc pěkný, ale víte jak. Litr vody,
A jako, když je teplo, tak dá se to, ale... Jako jo, dalo se to, dalo se to. Tak jo, pan Hovínko mi dal za úkol vypít litr vody, tak tady mám 2,5 litrové sklenice. Mám prý na to minutu, jinak to nebude mít význam a smysl, tak já si myslím, že můžeme jít na to. Takže na zdraví, Vítě. Je to studená voda, takže jdeme vyčistit organismus a také zvlhčit budoucí potomky. Na zdraví. Jestli mám v sobě, cítím se moc dobře, mám žaludek jak na vodě, ale zvládl jsem to určitě do minuty, to možná bylo půl minuty, ani ne. Takže jdeme zkontaktovat pana Hovínka. Tak tedy jsem to teda vypil a zkontaktoval jsem pana Hovínka. Bylo to těžký, ale mám to. Nyní mi můžeš povědět, kdo jsi. To už bylo po splnění úkolu, takže mi napsal, najdi si mě, jsem u tebe v bytě, konkrétně na záchodě. Můžeš mě osvobodit, Vítěho. Cože, si ten domyslím? A teď už to je zajímavé. Teďka už mi fakt docvaklo, oč se jedná. Tak jsem se tam teda šel podívat a mezi tím mi přišla zpráva. Musíš se přesvědčit, otče. A v tu chvíli mi to došlo. Nyní na videu se můžete kouknout, jak to tedy bylo. Tak jo, pan Hovínko mě informoval, že na mě čeká na záchodě. Tak my se tam zajdem podívat. Jsem velice zvědavý. Já ho asi zapomněl spláchnout ráno. Jseš volný, kámo, plav si. Jak vidíte, byl to happy end a já jsem potkal svoje dítě z rána. No. Každopádně už je na lepším místě. Osvobodil jsem ho, teďka pluje možná, já nevím, v Pacifiku už možná bude. Říkal, že se chce jít podívat na Haiti, že tam je prý pěkně, ale jako nevím, Haiti není zrovna nic pro mě, ale... Každopádně jsem rád, že to takhle dopadlo a bylo by fajn, kdyby mi dal vidět třeba jak se má, tak... Protože jelikož je to moje dítě, můj výtvor, tak bych byl strašně rád, kdybych o něm věděl. Takže doufám, že mi pošle nějaký dopis, nebo třeba nějaký e-mail, nebo mi kontaktuje na Messengeru. A to by bylo úplně to nejkrásnější, co by udělal. No, každopádně. Tohle video by bylo asi u konce. Zanechte like, odběr, nezapomeňte 5000 lajků, 200 000 komentářů a bude další video. Tak se mějte a zdar.